Dobrý den, já vás tady vítám. Moje jméno je Daniel Kolář a dneska se vám tady pokusím odprezentovat svoji práci, která vznikla na mojí střední škole, průmyslové školy v Liberci. Jsem student 4. ročníku v oboru IT. Já bych si sám asi tohle téma nevybral. Moje téma je mobilní aplikace pro lidi v akutní psychické krizi. Jelikož moje mamka je psycholožka v Libereckém kraji, tak jsme se dohodli, že zkusíme vytvořit aplikaci s odborníky z organizace SPIS, která bude efektivní a předávat odborné informace od samotných odborníků. Na samotné aplikaci jsem pracoval kompletně sám. Všechny rady, co tam jsou shrnuty od odborníků z organizace SPIS. Na celé práci jsem přibližně strávil 300 hodin. Zahrnuje se do toho celkově vývoj designu, naprogramování celé aplikace, konzultace s odborníky ohledně toho, jak by obsah měl být prezentován a tak. Hlavní cíl aplikace byl předat odbornou pomoc v digitální podobě, což je dneska to hlavní a nejefektivnější způsob, jak pomoct lidem v těchto krizích. Doufám, že jíte něco dobrého, ať se tady nenudíte u toho a jdeme na to. Tak tady vám už ukazuju aplikaci. Samotná aplikace vznikala v React Nativeu za pomocí TypeScriptu. Snažil jsem se, aby aplikace byla co nejvíc přehledná. Máme tady nějaký hlavní témata, jako je akutní stres, akutní pomoc a především úmrtí v rodině. Témata jsou shrnuty do jednoduchých karet, kde se uživatelé můžou proklikávat k různým tématům, co zrovna potřebují v tu danou chvíli. Samotná aplikace obsahuje několik funkcí, jako například zde máme sebeposuzovací dotazníky, kde jsou různé dotazníky na různé situace, kterými si uživatel mohl projít, může se tím proklikat. Samotné dotazníky mají vyhodnocení, kde může uživatel zjistit, jak na tom aktuálně je jeho stavem. Výsledky se i ukládají, takže může vidět zpětnou vazbu, jak v průběhu času pokročuje s těmito situacema. Jako další zajímavost této aplikace je, že se zde vyskytuje dechové cvičení. Máme tady 3 dechové cvičení. První 2 byly namluveny odborníkem z organizace SPIS. Zaměřuje se zde na uklidňující cvičení. A to poslední je bublina, kde se uživatel snaží synchronizovat dýchání s animací bubliny. Pak zde máme sekci i hry proti stresu. Jsou to hry na jednoduché bázi, kdy jde především o to, aby uživatel myslel na něco jiného než na konkrétní situaci. Takže máme tady například praskání bublin a další. Potom hodně důležitá věc je tady krizová pomoc, ve které pomocí telefonu se zjistí lokace uživatele, v jakém kraji se nachází a vyhodí mu to všechny důležité, ať už to jsou linky důvěry nebo zařízení v tomto kraji, a na které se může proklikat, může tam i zavolat a nebo může být přehozen rovnou na adresu, tady například nemocnice Liberec. Poté zde máme sekci aktivita. Je to taková věc navíc. Zde si uživatel může zhodnocovat svoje cvičení. Myslím si, že cvičení a spánek jsou velké věci, když se mluví o zdraví. Může si zde i nastavit čas, kdy si má vzít nějaký lék. Samotné cvičení a spánek se ukládají a může pak vidět v sekci moje záznamy, kolik toho naspí, nacvičí za poslední týden a dává se mu pak zpětná vazba. Samotná aplikace se zabývá i zdravotníky, protože organizace SPIS pracuje i s problémy zdravotníkama, takže tady mají vlastní sekci, kde si zdravotníci můžou také proklikat a získat nějakou odbornou pomoc.
Pak tady máme i všeobecné kontakty, jedná se o celostátní kontakty, které se vztahují na všechny kraje, jako například i tísňové linky a různé asociace tady. V sekci chat se objevuje chat s umělou inteligencí, protože v dnešní době je umělá inteligence v velmi brané téma. Mně přišlo super to do takovéhle aplikace přidat. Jedná se o konfiguraci od OpenAI, která je zde přidaná. Umělá inteligence se zde chová jako asistent v této aplikaci a funguje velmi hezky. Pak zde máme samotné nastavení, kde si uživatel, pokud lokace nebude rozpoznaná, může lokaci nastavit ručně svého kraje, může zde i vymazávat své lokální data, jako jsou ukládání spánku, cvičení a různých těch dotazníků, může si zde povolovat notifikace na ty samotné léky. Aplikace disponuje i plnohodnotným tmavým režimem, což vám tady ukážu, tak vidíte. A jako další věc je, že aplikace je přeložena i do angličtiny. Jak už jsem říkal, aplikace vznikla ve spolupráci s organizací SPIS, takže je tady sekce o nás, kde je zmíněné všechno potřebné k samotné organizaci a je tady i sekce o aplikaci a je tady vlastně vysvětleno, jak všechno vzniklo, jak samotný spis funguje a jak vznikla samotná aplikace. Tak já vám děkuju za vaši pozornost, jestli jste vydrželi až do konce, jestli jsem vás tady nenudil a myslím si, že jsem vytvořil plnohodnotnou aplikaci, zabralo to dost práce, ale jsem rád, že moje práce k něčemu byla a že aplikace bude moct být spuštěna na obchodu Play a App Store v budoucnu. Chtěl bych poděkovat všem odborníkům, kteří na aplikaci se mnou spolupracovali, bez nich by to nešlo, protože by se nesehnala odborná pomoc. A já celkově děkuju, byla to dřina, ale stálo to za to.